Tak já ji musím hodnotit jedině kladně a nejkladněji, jak jinak. Tak určitě, oba dva výsledky jsou pro mě velký a hodně si jich vážím. Samozřejmě té Olympie víc a možná úplně nejvíc té desáté příčky z profesionálů. Tak teď se snažím odpočívat, dát se zdravotně dohromady a začít co nejdřív závodit mezi profesionály s co nejlepší formou. No, teď ještě je otázka, jestli je to reálný. Čitatelům odkážu jenom to nejlepší, ať se jim dobře daří a ať se jim dobře cvičí a čtou váš časopis.